Nacházíme se v západním průčelí Bruntálského náměstí. Za mnou se nachází Gabrielův dům, který vidíme tady na fotografii někdy okolo roku 1910. Samotný Gabrielův dům je pojmenovaný po svých předchozích majitelích a je to taková ukázka slezské renesance. Přestavěný byl mezi lety 1913 až 1915 a v roce 1915 se do tohoto objektu přestěhovaly sbírky Městského muzea v Bruntále. Správcem muzea byl profesor zdejšího gymnázia Julius Ochec a od roku 1927 potom jeho nástupce Erwin Weiser, redaktor zdejších novin. Muzeum zde sídlilo do roku 1963 a v současné době budova slouží komerčním účelům.